Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. Ahoj. Dneska to bude video Skywars, jinak bude to ze sedu Minecraft, ne? No. Je to tak? Počkej, já nevím, jestli to zase lagilo. Je to trošku jiný Skywars, je to Skywars hráš. Tak, můžeme jít hrát. Takže 3, 2, 1, hopla. Jak tady pokaždý máte Ender Pearlu? Hele, to se mi neseká, no to je super. O jinak to je normální Skywars, akorát, že tady máte v každé česce Ender Pearlu a takhle. Ne? Mě to netočí. Co je? Jo, točí, ono je to nějaký opožděný. Počkejte, lidi. Co to je? Mě to tady úplně nějak lagu, úplně dokonale. No dobrý, už je to v pohodě. No takže, hrajeme Skywars. No takže, no, tady si mám věci. Je tady druhá česká, já nevím vůbec. To určitě je dole. Bojím, že se pod kopu. Já nevím, jestli tam vůbec něco je dole. Taky ne. Já jsem kvůli mapu tady ještě nehrál, to tady hraju díl. To ani tak jako nepřipadá, že by tam něco bylo teda. Není. Ne? Ne, jsem to tam kopal. No není tam no, tam je úplně... Ježiši Krista. Jdeme na střed. Jinak tady máte po každý Ender Pearlu. Tyjo, někdo už je na středě. Jdeš na střed? Jo, jdu. Že počkej. Stáhneme se tam na jednou. Ty jsi to přeletěl. No, já nemám bloky. Já vím, kde seš, já se k tobě telnu. Že já to určitě nějaký přeletím. Ty ježiši Kriste. Jo, to jsem měl vopous. Já skočím. Tak to musí ale pak dělat skoro. Ty krásu, to bylo krásný. No jo. To musí nechat. Jo, mě se to zase trochu hryže. 3, 2, 1, hopsing. Já už to kl. Jo, dobrý. Jesáček, busáček. No, je to samá mapa. Jesáček, busáček. On je na středu Enderman. Jo. No postavenej. Musíme asi každý v jiné mapě. Já myslím, že je tam jako Enderman. No, jsme každý v jiné mapě, tak se zahrajeme sami. No proto, já tady právě žádný handmana nevidím. Tak nebo. Tak, hop. Máme si takhle něco. Lá, hops. Tak. Tak. Jo, dobrý, jsem na středě, nepřeletěl jsem to. Jo. Jdu na střed, pozor vážení přátelé, já to trefil, jo trefil jsem to. A tě budu držet palce. Ty jsi umřel? Ne, jenom tak to říkám. Ne, po mně někdo šije. Ty krása, ne, tady je nějaký ten týpek. Ty, já ho musím zabít, ty, mě se to laguje jak psí uši. Hele, víš, jak se lagujou psí uši? Ty krásu, to jsou otočky. Ne, on se jde další. To mrtvej. To je víc než jasný, no, oni jsou spolu. Já jsem teď taky umřel. To se laguje jak příuše. To je opravdu. No, on tady na mě ještě hodil nějaký ten, abych... Ty vole, tady jsou asi 43 na středě. My God. Tady jdu zatím skákat ten parkour. Jauba, já už spát. Jo? Co to je za hackery? Ach bože. Nic, já tady umřu na tom parku. A můžeme jít hrát. Počkej. Ježiši, mě se tu zasávalo. 3, 2, 1, hop! Já jsem tam. Bych prosil, pane. Tohle je na Valcraftu, tahle mapa.
Jo? Hm. Jsem myslel, že ani neví, že jenom o Craftu Skywars. No já to myslel. Počkej, mě vypadlo šupa, to šupa, jo. Tady je dobrý, že máte každý čest a enderpearl. No právě, no. Tady v každý aréně máte v čestce enderpearl, takže. No to je dobrý, no. Tady se to tak strašně laguje. Tady je jenom jedna česka, ne? Dvě? Jedna na stromu. Žena. Co to bylo? Tam byla nějaká voda a jádní propad. Ježiš Krista. Ach jo, já tam propad nějakou vodou. Jo, tak mám skočit. Co to pořád je? Jo, máš skočit. Tak jo, tak jo. Počkej, já skáču. No to vidím, tam někoho bojuješ. No bojuju, ale počkej. Ještě ho zabiju a pak možná. Dělej, no teď jo, teď jo. No prosím tě, jdi kon skočil, šmejterem. Tři, dva, jedna. Hop. Hop. Já jsem tady poslední. No, já jsem tady jako sedmý. Kadam se varí. No, já jsem tady jako už tady jsou všechny plný místa, takže. Tak si zahrajeme zase sami. To nevím, jestli se mi to docela, mě se to trochu jako hlíží. Hop, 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 hop. Hopla, hopla. Hop, hop, hop. Hop. Tak. Já hraju zase tu mapu, jak jsem se k tobě mám portou enderpearlou. Ježiši, já to přehodil. Jsem taky mental. No já nemám bloky, já nevím, co mám dělat, jako. Já jsem tady podpalen v ostrov. Já už jsem zase umřel, jo. Teď tady dělám takový blbosti. Tak hned neskákej hlavně. Ti budu držet palce, tě drž. A chtějí ven. Já se tady podpaluju. Ale to je úplně poště, že se podpaluješ. Ty krásu, ono se z toho čoudí, ale nic nehoří. Já mám ještě jeden server na Skywars. A Zenu jsem ti dala, to moc nehraješ. To je jedno. Spadám dolů. Co to je? Já jsem spadl, zase jsem se tam zjevil. To asi lagnulo a zrovna dobrý čas. Tři? Počkej. Ježiši, já jsem tady zase pro změnu na tom parkouru, že ano? Počkej, tak já musím chcípnout, tak musím chcíp, respawn, že? Tady je dopaneš, tam dopěneš. Tři, dva, jedna, Ela, hops. Tam sednej, jo, to je ta mapa. Jaká? Tím Endermanem. To není, teď to je ta vlnová. Jo, on je tam Enderman. No, teď jo, no. To jsem se ani nevšel. Já taky ne, první, ale po druhý už mi to rozpachlo. Já nevím proč, ale vždycky si v té čestce vemu všechny věci. No tak to ano, já si vemu jenom takový ty dobrý. Ale oni jsou tam vůbec všechny dobrý. To mi zdá. Já jdu nastřed. No, já nemám čím. Jo, počkej, já vlastně mám Enderpearl, co? Ach jo. On už je tam někdo. Já si jdu kopat v ostrov. Jseš tam? Ne, nejsem, já jsem to zase přehodil pro změnu. Počkat, já se tam dostanu. Takže já si jdu kopat v ostrov. Hopsinky, blbinky. Jauva? A musíš dát to. Co to je za heky?
mi nejde dát jednu ránu, to byl nějaký hacker. Já se odpálím. Co to bylo? Tři, dva, jedna. Hop! Ježiši, mě se to laglo. Mě taky. Počkejte lidi ještě, já si tady dám ten stav narušit. Počkej, jak se to tady dělá na tom Skypeu? Co? Se nevím, jak se tady dává stav narušit, no to je jedno. No, protože já si to aktualizoval, ale zase nevím nic. Jo. Nějaký pak pořek. Hop, ty, co to bylo? Tohle vypadá jak nějaká Pokémoní mapa. Kam jsem to spát, já tady musím zničit to sklo. Co to? Jo, já už vím, musíš skočit dolů do tej pavučiny, já tam jsem čestý pak. No lidi, já už tam jsem, ale tam já nikde čestý nevidím. Jo, tady musím vyfovat tu pec. Jo, já jsem v té pavučině nějaký celý laglej. Krásou. Já jsem byl taky. Můj bože, fix. Co je? No, co to bylo? No, já taky nevím. Aha, no takže střej. Jsme zpět. Jinak on se restartnul server, takže... No. Tak, jdeme. Tři, dva, jedna, hop. Haló, jsi tady? Já jsem. Aha, já myslím, že ti nějak odešel mi krát. Já půjdu hned na střed, já nepůjdu k té čestce, protože já akorát zase spadnu. Okay. To je dobrá mapa, to jsem hrál párkrát, ta je hodně dobrá. Na středu je totiž hodně čestek. Kolik máš toho bodu? Já něco napíšu, já mám 12. Já minus 5. A jak můžeš mít, když tady hrál dřív? Já nevím. Já jsem tady ale moc nehrál, ale hlavně já jsem to strašně lamil. No tak jdeme, dobře. Tak. Tady je dobrý. Tady je dobrý, že máš třeba i ty lektvary. Jaký lektvary? Je tadyhle, jo. Lektvárku, blbečku. Lektvarečku. A mě to zase nepřestřel. Že ona, jak je tam ta česka, tak se tam asi netrefím. Já jsem na středě. Pojď na střed, tři. Já už tam jsem. Co to je? Já jsem se tady lák. Hele, musíš mi helpnout, jinak jsem v prdele. Já říkám, že to na tom serveru lamím. Ale tak můžeš zatím hrát. No, já jsem se tady lák do nějakého bloku, takže... Já už je to v pohodě. IP serveru máte v popisku jako vždy. No. A já už jsem se naučil live streamovat. Jo? Jo. My bychom mohli udělat nějaký ten speciál, že bychom live streamovali. A je to pěkně těžký, co jsem koukal. Jo. Ježiši, já jsem umřel, protože jsem byl na středě s hodně lidma. Že tři, dva, jedna. Hop. Tak. No, ale zrovna jsem narazil na tutoriál jako live streamovat, který je docela hodně vysvětlený, takže. No. No. Já se dokonce na YouTube, na mobil, tak je to v pohodě. Takže... A fakt ten tutoriál trvá 14 minut. Jo, vůbec teda, ak vůbec není, kde jsou české. Jo, jsou, otoč se v takový tej kadibuce, tam jsou dveře ze zadu. Já už to vidím. Jo, to je dobrý. Tady je ještě další patr, to je určitě další česka. Je. Porád se do ní nedostanu, když nezničím ten kobl. Hop, tak já jdu do ní. Jo, kde je ta česka? Tadyhle ještě, ale tady. Ty krásu, mě se to lagu. Tak. Hala. Ale musíš ničit ještě kobl, jo? No to je fakt úžasný, já tady zase budu půl hodně ničit kobla. Já ho taky ničil. Hop.
Hobby. Mě zajímalo, jaké je tady hezký střed. Já už jsem na něm. A pode mnou někdo je. Čekaj tam na středě, já už tam jdu za tebou. Jsem Selex, jsem někdo telnul. Ty krásu, co to je? Tady je nějaký týpeček. Já bych na mě chtěl vylejt lávu a asi jí vylel na sebe, jak to tak vypadá. Ty krásu, mě se celý laglo. Ty krásu, ty chcípneš. Co to je? Mě se celý laglo. To já v tom boji strašně, v těch bojích strašně lámím. Ty kráso! Jo, zabil jsem ho! Nestřihneš to na chvilku, já něco musím. Zařídit něco. Jo, Ježíši Kriste, já spát, no já se taky na to můžu fakt. No ty jo, zase díky kvůli tomu zařizování blbý. A to nevydrží? Nevydrží. Že? Počkejte, takže střih. Jsme zpět. Jinak on mu někdo volal nějaký kámoš, takže no. Ho, takže... No jinak můžeme zase jít hrát, takže 3, 2, 1, Ela, hops! Tak a jsme spolu, jo. Tato mapa je taky na Valcraftu. Já nevím, já na Valcraftu jako nehrál moc kámoš. Já ho hrál s kámošem. Jo? Mhm. S Torvexem. Aha, s Amatérem. Ty ježiši, to se těším, jak mu to řeknu. Tato se nedá zapomenout. My jsme točili Ice Catch, jo, a on měl namalovat Amatéra a říkal, že je to ten kámoš. Akorát se to video neuložilo, a to je škoda. No to je no. No, protože já to nějak, já si kříž kamtázi a neuložil jsem to, takže jako mě to nedržilo. Tak nemám. No to je no, to prostě bylo dobrý, jako. Takhle, no, poradím ti, že je to takovej náš jeden kámoš, jmenuje se David, Novák, a to se měl jako... Ano. Ježi Kriste, mě se to zase laglo, jak nějaký psí uši. Jak se lagujou psí uši. Bože. Ach jo, počkejte lidičky. Ach mi bože, mě se to laglo úplně na mě neodpovídám. Já neumím házet ten drpenu. Krásu, mě neodpovídá Minecraft. Bylo by nejlepší, kdybych to střihnul, peš jako nevím jak to. To mě neodpovídá celý Minecraft normálně. Počkejte lidi. Šikrista, mi se to laglo. Takže, střih. No, jsme zpět. Jinak mě nějak přestal odpovídá Minecraft, takže... Ale už je to v pohodě, takže už můžeme jít. Ale tak jestli se mnou nechceš točit, že říkáš, jsem zpět. Ale jako jsem zpět, že mi to neodpovídá. No, mi to zase neodpovídá. No to je fakt úžasný. Ježiši Kriste, já už zase chtěl udělat střih a zase už mi to přestalo zapovídat. Co to je? Oh my god, co to je za hekra? Krása, mám tři hápka. Říkám, tohle video bude prostřihaný. No já vím. Hele, a nemůžeš to jako nějak vymazat? Jakože, že to on, jako řekneme střih a nějak to vůbec to tam nebude a nějak se to hned napojí? To se dá, ne? Nechápu tě. Ale nic, prosím tě. Že by si nějak smazal to střih a jakoby napojil to, víš jak to myslím? To vím. Už jo, no. To umíš? Ale ono je to z tvýho pohledu, že jo, takže bys to musel dělat ty. A to by to zase bylo vysvětlování, to radši už ani nechci vysvětlit. No právě.
To mi dneska, když jsme třeba to minulé video, já to neuměl, a on mi to vysvětloval, tak mi to vysvětloval, jsem to dělal snad hodinu a stejně jsem to neudělal, takže jako, co já. Co to je? To jsou kilaury, to jsou kilaury. Co je, ty krásko? Jenom opustil trošku v obraze, odstřihnul jsi to? Jo, odstřihnul jsem to. Ty jo, já zase umřel. Ty jo, já jsem ještě ani jednu a ne, nevím. Taky ne. Taky ne. Dva. Počkej, tři. Dva. Jedna. Hop. Jo. Ach, mě bože. Počkej, ká lidi. Chvilku. Ježíš Kriste. Já na to, že jsem tady hrál dřív, tak mám minus 8. Ty jsi taky. No já jako taky, já už jsem se zase v tom jako zlamil. No já, no, ale mám pořád stejně, protože jsem někdy jsem chcí, pak jsem zase i někoho zabil. A jednou si tady vyhrál, přece tady jsme hráli spolu na nehrátáčeli jsme. No. No a to bylo jenom jedno, no, jenomže to je vždycky taková ta smůla. Jdeme se to jako. Bože můj, ty jsi jaká. Mýho pohledu se mi to strašně jak laguje. A už mi to docela sere. Ježíši, to je zase tohle mapa, hraješ to se mnou? Jo, raju. Hej, asi to sekání nebylo tím tvým košem zaplněným 825 nebo kolika položkama. No, jako já měl zaplněný úplně na hadry koš, jo, jako já tam měl, mě to umožnilo asi nějak 8 giga nebo 7. Já jsem mu napsal smajlíka, když mi to napsal. Tak, tik. Co tady bouchlo? A tady ničím Česku? Teda ničím Česku, ničím toto? Já jsem na středě. Ale někdo se telnul na můj ostrůvek. Já mu dám se telovat na můj ostrůvek. Protože to bylo právě ke mně. Sokra, už nemám šípy, a teď co mi to seklo. Mně se to teďka už zase neseklo. Ten má ksicht, kdybys ho viděl. Tak vážení přátelé, vážení drazí diváčci, protože jdeme na tohle. Hej, to my jsme s tím Storvexem natáčeli na ten můj soukromý kanál, Team Fortress. Sousedi mu vrtali, ne? Jo. Jo no, takže jsme to nemohli natočit. Ty já umřel. Aha. No tak už to asi ukončíme, ne? Okolak a umřu. No tam, kde jsme to začali, jo, na tom vždycky, než skočíš do portálu, tak taky se ti to tak laguje. No docela jo. Mně se to strašně laguje, no počkej ještě tak. Protože tak, dám si F5, to jo, mně se to strašně laguje úplně. Takže, jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Koment. Odběr na náš kanál a my se s vámi loučíme. Čau. Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. Ahoj. Dneska to zase bude hra Ice Catch. Jinak dneska jsme si dali